a doplní ještě dorostenecký rekord, ten má hodnotu 4,25,80, drží ho Petr Kratochvíl z Komety Brno a je z roku 1993 ze Sheffieldu. Dorostne stávno se dobře do poletní program, nevíte, že Lukášem Grábovi se povedlo už po druhé to samo a dohná to naprosto shodném čase, tentokrát s Martinem Jedlickým. A ten čas byl 4:46:32. Naprosto stejným způsobem včera ukáže vypadal za Stříbro. Stříbrná medaile 1500 metrů volný způsob. Takže to vidíme, jestli dosáhne na medaile i naš 400 metrů volný závod. Určitě nesmíme zapomenout na Karla Balona z Kohyldu. Je to jeho tradiční trať, ten Balon hrázo číslo 5. Včera vyšel medailově na 15 tence na prázdno. Máme za sebou rutinový úsek. Tam byl v čele Karel Balon 1:01:76, Dominik Bartoš 1:02:24, Lukáš Grábl 1:02:68. Vidíme, jak s pořadím zamítá rutinový znakový úsek. Výsledku po doplavání ve finále. Tam poprosím Barboru Závadovou, Martinu Hranickou, Mlažbětu Zeuškovou. A 150 metrech už čele Dominik Bartoš do Ostravy, 1:37:75. Karel Balon, 1:38:57, Lukáš Grábl, 1:39:39. A nechtějeme tam napravovat Ondra Fiedler, 1:39:70. Na Dominu Bartoš na skok zhruba půl těla před Karlem Balonem 2:13:49, byla první stovka Karáně Rubina. Karel Balon 2:14:56, stovka Karáně 15:18. Thank you.